jako efektivně, když se to srovná s judem, s boxem. Mm-hmm. Věřím, že jeden na jednoho je to velmi efektivní sebeobrana. Pokud je těch lidí víc, tak si myslím, že je lepší spíš nějaký bojový sport, který je v postoji, jako třeba box, kickbox, muay thai, tyhle ty věci. Jo, ale ono to vzniklo jako bojový sport takový, ne? Mm-hmm. Určitě. Jo, ale on má i tak, protože to je asijský sport, jo? Mm-hmm. Je asijský? Je to vlastně kombinace dneska už, je to kombinace toho asijského jiu-jitsu v kombinaci s judem, brazilsky. S judem, který tam v tom taky hraje nějakou roli, a s Brazílií, která do toho... Dobře, základy to má fázi. Základy to má fázi. A tak tam je i nějaký ta část meditativní, ne? Tohle to není ten. Ne. Není tenhle ten. To jsou spíš... Tak to je nějaký rychlo jitsu. Wing Chun nebo takový... No ale já vím, že oni mají něco, kde se soustředějí, že jo? Tady se rovnou škrtějí a páčejí. Tady to jo, čili tam se nad nic nečeká, jdou se. No a druhá věc je, ono je to takový, to stojí na chvatech, že jo? Mm-hmm, tak. A na pohybu, čili musí se trénovat i ten pohyb hodně, nejenom jako síla a tak. Rozhodně. Je to výhoda tohoto bojového sportu konkrétně je, že pracuje daleko více s technikama a do určitý míry dokáže eliminovat tu sílu soupeře. Samozřejmě, když se potkají dva lidi, kteří jsou stejně technicky zdatní, tak vyhraje ten, kdo má větší sílu. Jo. Ale když se potká člověk, který absolutně nezná třeba z určitý techniky, s člověkem, který je zná, je lehčí a ne tak osvalený, tak má pořád velkou šanci, že to dopadne dobře. Tak to by mě zajímalo. A takový nějaký nápad jako... No dobře, no to vím, že ty, co dělají jiu-jitsu, že tam nebyli, ale že když to bylo mistrovství světa, to bylo mistrovství Asie. Tak, měl jsem zápasy s člověkem jak ze Singapuru, tak z Koreji, z Japonska, dokonce i z Afriky tam byl člověk. A co tam dělá, a sportu, když je to mistrovství. Že to je otevřený mistrovství a ze stejného důvodu jsem tam vlastně byl i já. A tady to nemáme vůbec, ne? Máme to tady, máme to tady hodně. Co tady máme? Mistrovství republiky? Taky. A tam jste kolikátej? Tady v České republice jsem nezápasil. A proč? Protože jsem tady zápasil kdysi dávno a tím, jak si sem tam se stane, že si ty lidi potom nakonec všichni se tak jako nějak schromáždí, začnou si mě natáčet a je to takový o něčem jiným, než to vlastně chce, aby to bylo. Jo. Se říká, že nejlepší fyzička na to jitsu je dělat jitsu, takže je prostě dobrý spíš dělat ty tréninky hodně a to tělo se okolo toho obalí. No tak, ale to vy máte jako hrozně silný motiv, kromě toho zpívání, tančení a show, že jo? Uh-huh, to vás baví hodně. Uh-huh. A máte ještě něco takového? Ještě něco takového? Motorky. Jo, jakože rád jezdíte. Jo. Jo. Jo, na různý, jako ať už čopry, nebo teďka se učím s kámošem jezdit po zadním trošičku a tak. Po zadním? Uh-huh. Jakože zvednou to, jo? Uh-huh. Ideálně. Proč, jako? To je velmi dobrá otázka. Díky. Yes. něco na tom. Já mám celkově rád věci, kde člověk pracuje s rovnováhou, takže mám rád třeba i chození po laně a takovéhle věci. A tady v rámci té motorky, když jíráte na to zadní, tak tam s tou rovnováhou se hodně pracuje. No to odeď. Pokud si nepracujete, tak motorka pracuje s váma. No. Pracuje hodně. A lehne si na vás hned. Ale takže zvednout to a jezdit jako ideálně. Na zadním. Na nějaký silný, jo. Ideálně. Ideálně. A takový to na silnici, jak jezdí tyhle dárci orgánů, to taky děláte, jo? Na té silnici jezdím spíš velmi slušně, ač zdraví mami, čau. Na silnici jezdím úplně tak. Jo, jasně, já bych maminka. Ne, to, no. Ne, tak. Jo, uvědoměle a spořádaně. Tak. No ne, tak tohle to na ty zadní, to se dá čekat, to s tím ramenem není dobrý na to. Je lepší to s tím nedělat, s tím ramenem. No a ona je taky těžká, ta motorka, že jo? Je to tak, má to pár set kilo. No, takže to byste neměl, já nevím. Teďka to nezvedám na zadní rozhodně, ten rok mě to minulo, bohužel. Na rok vás to minulo, no a příští arénu chystáte kdy, nebo myslíte, že ji budete dělat kdy? Myslím si, že ji budu dělat 10. listopadu teď. 10. listopadu. Pokud se vám něco nepřihodí a tak. Ale. No tak teďko do 10. listopadu, kdybyste byl tak laskavý a neblbnul s motorkama. To je super nápad. Jitsu taky dejte stranou. To se stalo. No a pak máte ještě něco, jak byste se zabavil do té doby. Tak budete muset zkoušet na tu arénu, že jo? Tak, je to tak. S kapelou. Tam si myslím, že
a všechno. Aby se tam měl takový atraktivní prvky, jsem koukal v té show, že jo? Je to tak? My nechali jsme se na to udělat takového velkého plechového lva. Abyste na něm jezdil? Jezdil jsem na něm, jakože jsem... Taky rovnováha, že taky rovnováha. Lítali jsme tam v heliovém balónu. Takovým... Znáte Barona Prášila? Ano. Tak to byla moje inspirace. Já jsem koukal na Barona Prášila, vždycky mě bavili ty dobrodružství a chtěl jsem něco takového zažít. Takže když jsme byli v O2 Areně, tak jsem se vlastně zeptal toho svého týmu a Jakub Vedral, což je člověk, který nám tuhle ty věci obstarává, tak vymyslel, že tam budu moct letět v helivém balonu jako Baron Prášil. Jako Baron Prášil, no tak nad lidma, bylo to fantastické. No tak krásně, no tak teď jde už jenom o to, abyste se udržel v pořádku, nebo naopak, abyste byl v kondici, že jo? Mě teďka se třeba vždycká sranda vždycky těsně před O2 Arenou se snažím nabrat tu fyzičku na to, takže... Tak v nejhorším vy necháte poslední písničku, no. Při nejhorším. Nebo předposlední. Vlastně, když už zjistíte, že to je moc, tak ono to je namáhavý fyzicky, ono se to je, jako... Neví vůbec, jak moc je to namáhavý. No, ono se to jako za prvé nedá dělat věčně a za druhý ne v každém věku taky, že jo. Nebo pak se to musí trošku upravit, s kytarou sedět a... Už se učím. No a balady takový trošku k zamyšlení a tak. No a máte nějakou představu o tom, jak to budete dělat proporčně, myslím, tyhle vaše zájmy a tak tím se živit nebudete asi, že ne? Tím jitsu? No, nebo... Evidentně tam jako... Tam to nejde, motorky taky ne. Motorky taky ne. Takže zůstane ta zábava, říkejme. Říkejme tomu tak, no. No a Steve vás baví samozřejmě zpěv, ale vy i tančíte, že jo? Jsem tam, rozhodně to není něco, co by mě podle mě uživilo, pač to taky není jako na takový úrovni. Ne. Ne. No ne, tak ale ta syntéza toho všeho je důležitá jo. Pro tu show, pro to pobavit ty lidi, ne? To jo. No tak to budete muset upravit. Tak možná ty lítací věci jsou dobrý, protože tam se tak nenadřete, ne? Že budete sedět na něčem, pak ležet v něčem, pak zase něco tam. Mohlo by se to udělat jako koncept takový, jakože lítat na čemkoliv. Abyste se nezadejchal moc. No a co tomu říkají lidi, kolem vás maminka je spokojená? Maminka je vesměs, bych řekl, že asi jo. Jako no. Není tam žádný velký, nebyla, že jo? Žádný velký průšvih se nestal zatím, takže... No a proč by nebyla? Jo, myslím, tak se vám daří, ne? Jo, dá se to tak říct, určitě. No to určitě. No, to už ty osobně. Nechal, no. Takže vy šťouráte, díváte se na monitor, kam to teď stane se vám, že? Hergo? No, to se stává velmi často, jo. Třeba jako... No. Pak musíme právě vymyslet, jak to tam dostat, že? No, tak mu to tam... Pro... No. To nejde, bychom mu mohli rozbít ruku, že jo? Nebo být citlivý, že jo? My dobře, především nesmíme toho pacienta poškodit, že my musíme pomoct, nesmíme ho poškodit. Dobře, no tak mám i průchodný ruce, ale... No tak se to dá zkusit z té druhé ruky, že jo? Jo, takže se to vyjede třeba metr hadičky zpátky. A no, on je takový dráteček. On je takový dráteček. Dráteček no. Dobře, dráteček. A tak to dáme do druhého zápěstí a jedeme. A teďko vy se díváte a teďko se to blíží, tak když to bude tady, tak se to blíží tady jasně, srdci. Jasně. A teďko tam se musí dávat velký pozor, ne? Kam s tím zajedu do toho srdce, abych mu ho nepropích nebo něco? A tak ani ne. Ne. To můžu růta oko. Jo. No, to je tak jako a můžu šmrdlat takhle po srdci jako? Ono to není šmrdlání po srdci, že jo? My nejsme na srdci, my jsme v cévách, no. Které vedou do srdce. No dobře, když tam přijíždím, že jo, tak no, abych mu ho neposunul jedu. Někam. No ne, tak to místo mě dovede ta céva. No, já mluvím teď konkrétně o katetrizaci dvou hlavních tepen, no, které ale... vyživují srdce. Ano, tak. Jedna se jmenuje levá a druhá se jmenuje pravá, věnčitá tepna. Dobře, a ty tepny no. Se rádi zužují no, to a ono. Dokonce se zavírají. Ježiš, a když se zavřou, ne. Tak je to ten infarkt. A tam se nedá dát kopíčko na kraj toho? Ne, není když potřeba tam dávat kopíčko, je potřeba se dostat k té zuženině no. Nebo k té uzavřené tepně no. A šikovnými pohyby, drátečky a instrumentáriem se projít tím uzávěrem a rozšířit ten uzávěr, zprůchodně to tepno. No, tak... Je to jako s trubkama, je to úplně stejně, jako když máte trubky. No, vodou, proto... Když byly ještě takový ty starý. Ano, kovový. No, ale proto ten myslím, že by se tam mohlo udělat na konci takový zostřeníčko, abych si to vyříz a pokračoval. No, tak se můžete s náma podílet na tom vývoji, tam no. Myslím, že není špatný nápad. Možná nás zavřou všechny mluvím, o tom, ale... No počkejte, ne, ale mě to ohromně vzrušuje, že se tam dojede takhle. A to je hezký, že vás to vzrušuje. No to se z toho úplně...
Já se to zrušuje 30 let. No já jsem si vždycky říkal, to snad není možný, a z toho třísla taky. A to dojedeme do stejného místa. Ale já mluvím jenom o teďko jedné, jakoby si specifické intervenci. My těch intervencí děláme spoustu. No dobře. Já mluvím o Teplách teďko, no. Teď jsme se zarazili na Teplách. No. Jsme skončili u těch Tepel. To je pro nás taková jako už jako rutina. No. Dobře, no. Ale ještě mě vysvětlete to číslo. My dokonce umíme zavíst chlopně. Do toho srdce. Umíte zavít. Jasně. Počkejte, umíme k tomu se na chlopně půjdeme hned potom. Ale teď mi řekněte, tím, no tříslem dojedeme, tím tříslem dojedeme do stejného místa. Jo, dostaneme se tam. A to je další místa. Štreka, ne? No je to jiná štreka. Jiná, protože to zápěstí, to jsme hned a to jo, může být na půl hodiny. Jo, ale to tenčí, tepne. A teďko jasně. Ty chlopně. Gracilnější. Čili vy nakonec dáte něco. Ne, to už ne. Chlopně potřebují ty třísla. Jo, tam to ještě nedáme. To nedáte. Aha. A to by jsme jo. Měli mít tady takový špuntíky pro kardio? No a to je právě výborný, protože ta kateterizace spočívá v tom, že my tam nejdřív zavedeme takovou cévku se špuntíkem, no. S chlopničkou, protože vlastně je takový tunílek do té cévy a on nekrvácí, že jo? Prostě ta krev by tam cákala, že jo? Ten nekrvácí, žádná chlopnička, latexová chlopnička. A ta krásně potom umožňuje vyměňovat si ty různý drátky a ty hadičky a všechny ty voloviny. Čili vy, když už si ho jednou odevřete nebo napíchnete. Napíchnete, tak pak už si s tím. To. No, ale vy jste dělal některý zákrok, nebo dva asi, nebo tři. Jako... Jenom jeden, jo, dva. Já jsem viděl víc. No, ale takový zaživo. Slavný, myslím. Jo, slavný. A to není o tom slavným. To ale není tenhle o tom. Ten je slavný, ale já to tady mám napsaný. No tak dobře, to tady najdu. Je ale... o to posunovat hranice, že? Jde no, dobře, to, no tak posunujeme hranice, ale jde musíte... o to, kdo to posune, to já nemyslím, že nejde o to, kdo to posune. Musíte říct, no tak já to v tomhle telefonu nemám. No tak to je špatný. To mám v jiný. To mi nemám mobil. Ne, ale vy jste dělal jednu první na světě s tím kolegou vaším americkým, ne? Jo, to je Vivek, no. No, američan. Tak co to bylo? No to bylo no, několik toho víc. No tak řekněte některý. No tak první jedna z řad různých nových výkonů byla implantace bezdrátového, neboli leadless bezdrátového stimulátoru přímo do srdce. To jsme dělali v roce 2012. Počkejte. Taková kapsle, která se dá přímo do srdce, zašroubuje se tam nebo se tam ukotví kotvičkama a zůstane tam. Protože do té doby stimulátor byl takový budík, který se dával takhle pod klíční kost, jo, a od toho vedly dráty. Od toho vedly dráty. Proto se jmenuje bezdrátový, protože ty dráty tam chybí. Tam no to je ale ohromná úleva. I pro to je to hezký, no. Kosmeticky prožené je to úplně ideální, protože tady nemá žádný půlky. A ten chlap taky, že nevypadá jak nějaký radioamatér. On tak, tak chlapi nemusí být krasavci, že? No nemusí, no. Jste říkal, jste ne, krasný. Ne, krasavci právě nemusí být. Ale, no ale řekněte mi, jaká by byla... Vy jste odjel nějak, jste daleko. No to já se takhle jezdím tady, protože zas vás vidím z jiného úhlu. Jasně. Ale mě by zajímalo, jaký je výběr třeba, kdybych chtěl, nebo dostával bych kardiostimulátor na lékařské doporučení, tak jestli jsou nějaký běžný modely na pojišťovnu, pak nějaký lepší jako za příplatek, nějaký tichošlápek. My máme za příplatek. Naše zdravotní pojištění nefunguje na základě příplatku. Že? No. Ty nadstandardy nebo nějaké no. Připlácení za péči, to je problém těch politiků a pořád se to tam nedostane. Jako do toho. Dobře, ale jo, tak kdybych měl dostat kardiostimulátor, tak vy mě řeknete. Tak v rámci zdravotního pojištění jsou přiznané a uznané metody léčby a tím pádem i ty stimulátory, které můžete dostat. No ale já bych řekl ale asi... takže i tady ten leadless, neboli bezdrátový stimulátor, na tu pojišťovnu dostat můžete. No, a kdybych chtěl lepší, nějaký tiší takovej... My jsme ještě žádný lepší, nevím. Mě zajímalo, jestli tyhle jsou standardy, ale kdybyste chtěl, tak máme, že jo, nějaké. Jo, ale já myslím, že to je prostě otázka toho vývoje. Tak si vemte, říkal jsem, v roce 2012 jsme dali ten jeden bezdrátový stimulátor do jedné komory, do pravé bylo komory. Bylo to poprvé vlastně. To bylo poprvé na světě, do pravé komory. A o 10 let, pozor, o celých 10 let později, jsme dali druhý váleček do druhé dutiny, to byla pravá síň. A posunuli jsme tu platformu té stimulace z jednoho válečku na dva válečky. Tím pádem jsme udělali takovou fyziologickou stimulaci, protože komunikují síně s komorami. Jo?
Jo, vlastně, vy perspektivně takže to tam vycpete všechno těmahle bezdrátákama. Medicínskýho view je, že prostě to jde postupně. Je to složitý, jo, trošku. No a časem si člověk takhle vytáhne a řekne si, no, v síni je veselo, ale... No, ale je to pravda. Komora to drží ne, zatím, ano, dvojce to, přidám. Je to tak. Jo. Umíme to takhle udělat, ne? A ještě, aby to bylo vidět na mobilu, to dneska všichni chtějí. Na mobilu to nemusí být, ale to na nějakém laptopu nebo na něčem. No jo, no tak to bude na mobilu, co by jdu, že se člověk podívá. Dneska lidi milují, když můžou sledovat ty průběhy, dokonce tlak, tep a takový, takže tohle tam bude. No ono, tak... to je stresující, oni to je lepší. Já nemám rád ty chytrý hodinky, protože oni, jak se lidi, vždycky ty Apple Watch, Smartwatch a nevím co všechno, tak oni potom hned vidí to EKG, no, oni to zaševelí a arytmie a letěj hned někam doktorovi. Ne, to je, no, já teda měl, tisknou, že? Já měl v obráceně, já už jsem to tady říkal, já jsem si jednou vzal zkušebně a jed jsem vepřek nedlo zelo, jasně. Ale měl jsem hlad jako prase a oni napsali dobrá práce. No, tak to je dobrý. A... Jo. A když jsem dojet, tak napsali, a teď zpátky na dráhu. No, úplně dezorientovaný. Řekl jenom ty první dva ty, ale ty, vy máte toho přítele Američana, s kterým jste dělali vlastně tyhle. Vy jste zkoušeli něco, co to bylo, jak jste to zkoušeli nejdřív na ovci? To bylo tohleto? To bylo taky tohle, ale tak máme, ty biomoduly jsou různý, že? Tak no. my používáme hodně často prase, protože je levný, ale není úplně optimální, protože řada, ty zemí, my jako v té naší povědomí figuruje takový pocit, že prase je velmi srovnatelné s člověkem. Ano, ano. Ale třeba to srdce konkrétně je úplně jiný. Jo. Třeba levá komora je naprosto tlustá, to je jako kdybychom měli nekorigovanou hypertenzi nebo prostě zbytnělý to, tu levou komoru. To je prostě tlustý jak blázen. Jo. Takže to není úplně to optimální. Není. Takže v řadě případů je lepší použít ovce jako biomodel. Ano. Bohužel ideální je pes, ale tam není jako úplně etický. A to se vám nezaběhne do špitálu něco? Nebo... Tam je problém s etikou, protože máme problém s těma ochranářema, no to jo, je, že ten pes je citlivý. No, tak... Takže ovce ještě projde? Ovce projde. Jako beran ovce nebo projde. Ovce? Pozor, musí být ovce. Musí je ovce, jo. A proč? Beran má jiný srdce? Taky to je divný. Ne, jo. To jde blbě intubovat a prostě nějak... Ne, to musí být ovce. A i u toho prasete to musí být většinou jakoby svinka. Jo. Prasnice teda. Prasnice. Jo, ale to jsou sád, jsou 50-kilový zvířata. To no, nebudeme o těch zvířatech radšit. Jasně, radši to nemluvím. Nebo zítra dostanete dopisy, já taky. Ale dobře, to jste dělali teda první pokus, ale pak jste to realizovali, že jo? No, to je vždycky tak. Musíte vždycky vyzkoušet nejdřív ten zdravotnický prostředek, se to říká oficiálně, nebo tu metodu, vyzkoušet jakoby in vitro, to znamená dokonce i na něčem, co není živý. Jo? Ano. Pak se přejde na tu prekliniku, to znamená na to, co je živý. Je to biomodel, A ta preklinika musí ověřit, že ta metoda už je tak vyvinutá, že je bezpečné. Hlavně zkoušíme bezpečnost. Ano. Nám, jako, ani tolik nezajímá ta efektivita, jo? Ano. Ta účinnost. Jo? Ale my chceme vědět, že to je bezpečné. Bezpečný. A jakmile víme, že to je bezpečný, tak díky etické komisi, SÚKL, regulační instituce a tak dále, procházíme určitou fází schvalování a oni řeknou, ano, vnímáme to jako bezpečný pro první použití u člověka. Dobře, a vy třeba teda dáte někomu první bezdrátovej ten, ano. On to dostane, vy řeknete... A my to sledujeme. No a teďko jak? Vy mu ráno voláte, čekáte, jestli zvedne telefon? Nebere to, člověče, tak to... Jsme to dali vlevo moc. No. Jako on k vám tak, chodí na kontroly a vy to pozorujete? On chodí intenzivně na kontroly. No, kdyby nepřišel, tak je jasný, že to tudy nejde. A myslíme takhle, tam jsou určitý parametry, kdy bezprostředně po tom výkonu, při tom výkonu a po tom výkonu víte, že jste safe, že jste na jakoby, bezpečné hladině. Jo. Tak. To tak znáte. Ale vy, tak je tam nějaký vývoj taky, protože to je takový orgán, který vlastně, když selže, tak to je opravdu... Jasně. My se snažíme, aby to selhání srdce, které je takovým tím poslední fází toho našeho procesu
léčení, teda jakoby, nebo ano. Selhání té léčby potom, nebo selhání toho organismu a selhání srdce, tak aby k tomu selhání srdce nedošlo. A samozřejmě je spousta už zajímavých strojů, aparátů, metod, kdy umíme pomoct i tomu selhávajícímu srdce. Takže nejenom, že se implantují podpory levé komory nebo obou dvou komor, nebo se implantuje celé umělé srdce, ale provádí se určité metody a tady pozor, katetrizační, to má i my, si smočíme, nejenom ten chirurg, a umíme dělat takzvané remodelační výkony, kdy stahujeme, teď jsme minulý týden dělali úžasný výkon, kde jsme stáhli rozšířenou levou komoru takými klipsy, protáhli jsme to takým vlascem, synovým, a vlastně ten rádius té rozšířené levé komory jsme krásně stáhli. Aha. A pokud budeme schopni to ověřit právě v té klinické fázi té studie, protože to jsou studie, že? To je ověřování, tak pak si myslím, že budeme mít zbraně, jak třeba i to srdeční selhání zvládneme dřív, aha, než se dostane na ty implantáty. Aha. Prosím vás, ještě mě řekněte, jak jste popisoval ten bezdrátový... No, to je u vás. Mhm, jak jste popisoval ten bezdrátový kardiostimulátor? Nebo to, jsou s tím tohle nějak... To je ablace. To bylo z ablace, to se řeší arytmie tím, že se vymapují, no, a že tam vyšlete nějaký pulzy. Vyšlete tam pulzy. A pozor, a to jsme vyvinuli právě s tím Vivkem Redim, a to fakt unikátně v Čechách. V roce 2017 jsme poprvé aplikovali tento takzvaný elektroporační puls, nebo teď se možná ablace pulzním polem. A je to netermická leze, která je velmi specificky citlivá, nebo ta buňka srdce je vůči této energii vysoce citlivá, takže je to vysoce citlivá a vysoce efektivní metoda. A vy tam vyšlete pulzy. A kromě toho je to rychlý, takže místo toho, abychom to dělali třeba hodinu, dvě, tak to děláme půl hodinu, ten výkon, a ty pacienti se nevracejí. My jsme měli třeba u těch arytmií recidivy po těchto zákrocích třeba 25%. Jo. Aha. Stáhli jsme na 7. Jo. Jste to smutný? Ne, já teď přemýšlím o tom, když teda jsou takovýhle arytmie, nebo ten kardiostimulátor, jaký omezení má ten člověk? Má nějaký omezení? Jako... No, třeba blbý omezení bylo, to už bývalo, to už teďko není, že třeba nesměl ten pacient do magnetické rezonance. Aha. Jo? To znamená, že nesměl mít vyšetření cokoliv v těle, hlavu, trup, srdce, cokoliv, magnetickou rezonanci. No, teď už máme třeba stroje, které jsou takzvaně kompatibilní, to slučitelné se životem, má, je to slučitelné s tím, že tamto pacienta můžeme poslat. No ne, ale já myslím, v tom běžném životě jako nemá sportovat nebo musí dávat pozor. No naopak, my to děláme proto, abychom těm pacientům přece umožnili aktivní život. No. Oni všichni chtějí jezdit na kole a chtějí lyžovat, tak my to neděláme proto, abychom toho pacienta přišpendlili k posteli. No to vím, že proto ne, ale třeba jsem si říkal, že to vyžaduje ten strojek nebo co. Ne, my... Opravdu ta miniaturizace a ta sofistikovanost toho použití a té programace těch všech možných přístrojů, nejenom ta stimulátorů, umožňuje to, že ten život u toho pacienta je i nadále aktivní. A je normální vlastně. No, ten pacient, naše snaha je přece mít normální pacienty. Že? No to je, no ale... Vysoce to... aktivní. Ta vypadá vábněji, ta strouhanka. No. V strouhance se nic neděje. Jako, ta se taky mění. Taky se mění. No jo. Co se tam děje? Evoluce. No, velká evoluce. Jo. Velká. Jo. No tak teď se hodně pracuje třeba s tou pankostrouhankou, to je taková křupavější. S pankostrouhankou? Pankostrouhanka, no. Jako ale neptejte se mě, co to je. A co to je? To je taková speciální strouhanka. Já vím, ale... Taková jináčí. Čeho je jako pankostrouhanka? No to já právě nevím, no. To je z Mariány nebo co? Ty to víš. Ale vy to víte. Jako to se bojíte říct, jo? Ne, nebojím se to říct. Tak co je pankostrouhanka? Obilnina. Je to jiný druh vlastně jako plný obilniny. Pole panku, jo? Tak jaká obilnina pankostrouhanka? Asi to vygooglete radši, no. Jo. Pankostrouhanka, mně to přijde divný. I ten název pankostrouhanka. A jako ta se hodně používá. Jo.
Na smažák, jo. Ale oni ho smaží třeba jenom v těstíčku, nebo do toho přidávají různé bylinky. Jsou, jako teď jsou velký ty alternativy, že jako vlastně ten klasický smažák, který byl dřív vlastně oblíbený od té první republiky, tak už teďkon jako dostává úplně rozvoj, že vlastně, když se mě někdo zeptá, jaký mám nejradši smažák, tak já mám nejradši prostě tu klasiku, ne, tyhle tak ty. Vám to můžu říct, panko je strouhanka, výrobek z chleba. No, obalovací směs podobná strouhance vytváří křupavou krustu, používá se k obalení masa, ryba, mořských plodů. K obalení pankem se využije trojobalu jako u strouhanky. Je to z chleba. No, vidíte. Proto je křupavější. A je to asijská alternativa naší běžné strouhanky. To bude vědět tamhle. Ten pochází z Japonska a slouží jako strouhanka. A tento druh strouhanky je jemňoučký a křupavý. Tak a vy taky nejíte maso? Já ne. Taky ne? Já jím maso. A tak u vás to chápu, jíte síry, ale on nejí živočišné síry. Ale oni dělají už i veganský síry. Já vím, veganství znamená, že jíte jako jídlo, a není to jídlo. Ale to není úplně pravda. Ale je. Mě vzali do veganské restaurace a měli tam všechno, co mám rád. A u každého jsem říkal nějaký divný. A oni se strašně smáli všichni. To maso vypadalo jako maso, vejce jako vejce. Nebylo to vejce ani maso. Byly nějaký nástěnky nebo co to bylo. No, nepoznám bez toho. Nějaký takový jako, patřilo to do stavební nebo co. Ale u toho síru to není zase tak, jako ten rostlinný je moc dobrý. Jo. Co není? I že je moc dobrý ten rostlinný sír. Rostlinný sír. Jako ta náhražka vlastně jako toho. Rostlinný sír jíte. To je gouda. Chcete goudu ještě? Jo, gouda. No tak počkejte, hele, jako. Tady máte goudu. Tady máte tatarku a tohle si radši dám ještě. Tady žertoval, jak nejíte. A gouda je dobrá. Je vynikající. Takže vy jste veganky, vegetariánky? Já jsem přežravec. Jo, mm-hmm. Ale vy jste jako... Já nejím maso, no. A tak vy si dáváte sejra častěji, ne? Nebo taky jíte veganský? To občas taky. Jo. Tak já jim jako všechno... Mně to přijde, že nechcete jíst to, co se normálně jí, takže to je taková extravagance, jíst si něco takového, co nikdo nejí. Ale tak to není. Tak jo. Teda. No jako rostlinný sír. Je to alternativa. Z jaký rostliny to je? Soja. Co? Soja. Jo, soja, no to je. Sojový mlíko a všechno je sojový. No to ne, ale to není nuda, že je všechno ze soji? To nedokážu posoudit, já jsem fakt jako spíš masožravec. Jo, ale tady kolegyně, ta se úplně zasněla, když jste řekla soja. Se zahleděla do dálky jako... Ne, to ne. To není pravda. No ale tak já chápu, že někdo já nejí. Já mám radši goudu než soju. No ale já chápu, že někdo to nejí, nemá to rád. Někdo těm zase kvůli vztahu ke zvířatům, to bude takhle ben, že jo. Tak dobře, to se musí respektovat, ale jinak třeba u síra, tak tam už živočišný sír, protože to je ze zvířat, takže rostlinný sír, to je takový... Tak jsou to alternativy možnosti pro lidi, co nejí ty živočišní produkty. Já vím, no. Nejí živočišné produkty. Tak samozřejmě, já jsem za to. Já nemám rád, já jsem milovník květin. Jo. A já nenávidím, když někdo jí něco z květin a z... něco prostě z bíložravých potravin. No mě to svírá srdce. A viděl chlapek, že je pšenici, mě se chtělo brečet. No. Ale jako naším záměrem... No žere mi louku vlastně. Že? Co naše luka? Až kukačka zakuká. No a když jsme u toho, tak po louce se jmenuje niva. Sírniva se jmenuje podle louky. Já vím, no, ale že na nás se nemyslí. Se nám jde o ty luhy a háje. A když to je ale všechno spojený se vším, to je dost těžký no, koloběh. No, nedej bože, někdo si dá třeba jehličí. No, jako na jídlo. Viděla jste to někdy? Viděla jsem spoustu věcí.
strašný. Ne, tak ono je to takový dneska pestrý, že to se těžko vyvažuje, protože každý má chuť na něco jiného. No, musím říct, že teda je pravda, co jste řekli, že tenhle byl nejlepší. Tohle to škoda mluvit teda. Odkud to bylo tohle? To je úřední tajemství. Jo. Ale kdyby z toho dostal podle mě jako hned potom usmažení na talíř, což by mělo proběhnout, tak by to nebyla taková hrůza. Ale jak je to méně procentní sír, tak tu viskozitu velmi rychle ztrácí. Ne, to ne, ten problém je jinde. Když mi ho dáte za další 4 hodiny, já si na něm pochutnám. Ale jako nikdo. Ano, ono je to spojené i s tím zoufalstvím, samozřejmě. No, no. Přesně tak, no. Ne, to tak je. No, jako, já samozřejmě, to tak je. A tenhle ten je takový mezi. Mezi tou goudou a tímhle, ne? No, ale bojím se, že tímhle už by to teď bolelo, to už je. To už ani kocovinu nedá. Jako tvrdé, jo. Ale zkuste ho. Ale podíváme se do něj, ne? Jo, on se vzpírá tomu rozřízně. No, ale krásná vrstva strouhanky, to cením. A strouhanka hraje taky velkou roli, že jo? No a to už jsme si vysvětlili. Mm.